Je, většinu slábinu, no. O tom začíná akční komedie Hancock. Parodie na volnosti dostanete agenta Smarta. O tom má představujete na drama Půlí Ela. Ostrinovaj má na programu od 8 výzkový film Vážně, že miluji tě. Do letňáku vyražte na drama Commitment. Do Sněžníku přijede 7 na letopisy Narnie Prince Caspian. Maxi Sálky na kosmos nabízí v půl 6 i 8 rodinný film Kung Fu Panda. Příjemný pokoukání přeje Markéta Sacharová. Rychlý internet pro všechny po už ten letí a to bylo asi přiměřeně. Dobrá, přiměřeně. A těším se taky můžete na nový kousek od zpěvačky Daci. A tohle jsou všechny na téhle.